Dobrý večer, vítám vás do svojí střihárny. Já jsem Ester, tady je Sequence. Za poslední rok už to má pěknou formičku. A víceméně už jenom procházím nejlepší části a vybírám nejlepší shoty na konec filmu. Všechno se trošičku opozdilo, protože jsem měla malé přerušení, a to ve formě miminka, který teďka spí vedle, takže vždycky, když spí, tak já můžu zpátky na projekt a dodělat ho. Ale určitě to bude stát za to, takže doufám, že se to všem bude líbit a moc děkujeme za všechny videa, který bude fantastický. Tady vám ještě ukážu tabulku, co tady mám, co všechno se do filmu dostalo a je hodně to, hodně se toho tam nedostalo a bylo toho prostě moc a není místo. Takže tak. Takže díky moc, snad se uvidíme v Praze.